Popis trasy od tramvajové stanice a autobusové zastávky náměstí míru k oběma vchodům do budovy úřadu městské části Praha 2, náměstí míru 20 lomeno 600. Celková délka trasy je přibližně 210 metrů. Tento itinerář obsahuje popis trasy ke vchodům do budovy úřadu městské části Praha 2 z náměstí míru a z ulice Jugoslávská. Na tuto stanici zajíždějí tramvaje linek číslo 4 ve směru Čechovo náměstí. 10 ve směru sídliště Ďáblice. 13 ve směru Čechovo náměstí. 16 ve směru Lehovec. A 22 ve směru nádraží Strašnice nebo nádraží Hostivař. Na tuto zastávku zajíždí autobus 135 ve směru chodov. Po výstupu z předních dveří tramvaje či autobusu vyhledejte signální pás. Jděte podél pásu 3 metry a vyhledejte po levé straně vodící pás. Otočte se vlevo a jděte podél vodícího pásu 7 metrů k místu, kde vodící pás končí. Otočte se vlevo, jděte volným prostorem 2,5 metru a vyhledejte před sebou kovové zábradlí oddělující chodník od tramvajové trati. Otočte se vpravo a jděte podél zábradlí 8 metrů k místu, kde zábradlí končí. Vyhledejte po levé straně snížený nájezd přechodu pro chodce s varovným pásem. Jděte podél varovného pásu 4 metry a vyhledejte před sebou signální pás přechodu pro chodce. Na tomto místě vyhledejte sloup semaforu se světelnou a akustickou signalizací a otočte se vlevo. Přejděte 6 metrů širokou tramvajovou trať s obousměrným provozem a vystupte na chodník se sníženým nájezdem a varovným pásem. Na místě začátku signálního pásu přechodu pro chodce stojí sloup semaforu se světelnou a akustickou signalizací. Vyhledejte signální pás a jděte podél něj 6 metrů k místu, kde se pás lomí doleva. Otočte se vlevo, jděte podél signálního pásu 2,5 metru a vyhledejte před sebou rozhraní chodníku a trávníku se zvýšeným obrubníkem. Upozornění: Na tomto místě může být umístěn stánek s ovocem, dbejte zde zvýšené opatrnosti. Otočte se vlevo a jděte podél rozhraní chodníku a trávníku, které se nejprve stáčí v oblouku doprava 14 metrů k místu, kde se rozhraní začíná opět stáčet v oblouku doprava. Jděte v původním směru chůze volným prostorem 10 metrů a vyhledejte po pravé straně rozhraní chodníku a trávníku se zvýšeným obrubníkem. Upozornění, 4 metry po levé straně je tramvajová trať, dbejte zde zvýšené opatrnosti. Jděte podél rozhraní chodníku a trávníku 10 metrů k místu, kde se rozhraní lomí doprava. Upozornění, v tomto úseku jsou na rozhraní chodníku a trávníku umístěny lavičky, dbejte zde zvýšené opatrnosti. Jděte v původním směru chůze volným prostorem 3 metry a vyhledejte před sebou odpadkový koš. Obejděte koš zleva a vyhledejte před sebou boční stěnu přístřežku zastávky. otočte se vlevo, jděte jeden metr podél stěny zastávky a otočte se vpravo. Jděte volným prostorem 4 metry a vyhledejte po pravé straně boční stěnu přístřežku zastávky. Upozornění, v tomto i následujících úsecích je 2 metry po levé straně tramvajová trať, dbejte zde zvýšené opatrnosti. Jděte v původním směru chůze volným prostorem 1,5 metru a vyhledejte po pravé straně boční stěnu přístřežku zastávky. Jděte volným prostorem 4 metry a vyhledejte po pravé straně boční stěnu přístřežku zastávky. Jděte v původním směru chůze volným prostorem 1,5 metru a vyhledejte po pravé straně boční stěnu přístřežku zastávky jděte volným prostorem 4 metry a vyhledejte po pravé straně boční stěnu přístřežku zastávky. Otočte se vpravo, jděte podél stěny zastávky 1 metr a vyhledejte před sebou rozhraní chodníku a trávníku se zvýšeným obrubníkem. Otočte se vlevo, jděte podél rozhraní chodníku a trávníku 2 metry a vyhledejte před sebou odpadkový koš. Obejděte koš zleva a vyhledejte po pravé straně rozhraní chodníku a trávníku se zvýšeným obrubníkem. Jděte podél rozhraní chodníku a trávníku 7 metrů k místu, kde se rozhraní začíná stáčet v oblouku doprava. Otočte se mírně šikmo vpravo, jděte volným prostorem 5 metrů a vyhledejte před sebou rozhraní chodníku a trávníku se zvýšeným obrubníkem. otočte se vlevo a jděte podél rozhraní chodníku a trávníku 22 metrů k místu, kde se rozhraní začíná stáčet v oblouku doprava. Otočte se mírně šikmo vpravo, jděte volným prostorem 7 metrů a vyhledejte před sebou rozhraní chodníku a trávníku se zvýšeným obrubníkem. Otočte se vlevo, jděte podél rozhraní chodníku a trávníku 7 metrů a vyhledejte před sebou signální pás přechodu pro chodce. Otočte se vlevo, jděte podél signálního pásu 7 metrů a vyhledejte před sebou varovný pás přechodu pro chodce se sníženým nájezdem. Na tomto místě vyhledejte sloup semaforu se světelnou a akustickou signalizací. Přejděte 6 metrů širokou tramvajovou trať s obousměrným provozem a vystupte na chodník se sníženým nájezdem a varovným pásem. Na místě začátku signálního pásu přechodu pro chodce stojí sloup semaforu se světelnou a akustickou signalizací. Vyhledejte signální pás přechodu pro chodce a jděte podél něj 1,5 metru k místu, kde se pás lomí mírně šikmo doprava. Otočte se mírně šikmo vpravo, jděte podél signálního pásu 1,5 metru a vyhledejte před sebou varovný pás přechodu pro chodce se sníženým nájezdem. Na tomto místě vyhledejte sloup semaforu se světelnou a akustickou signalizací. přejděte 6 metrů širokou vozovku s provozem zprava ve dvou pruzích a vystupte na chodník s varovným pásem. Na místě začátku signálního pásu přechodu pro chodce stojí sloup semaforu se světelnou a akustickou signalizací. Vyhledejte signální pás přechodu pro chodce, jděte podél něj 8 metrů a vyhledejte před sebou roh budovy. Na tomto místě můžete aktivovat digitální hlasový majáček umístěný nad hlavním vchodem z náměstí míru do budovy úřadu městské části Praha 2. Vchod s dvoukřídlými prosklenými dveřmi je umístěn 1,5 metru šikmo vpravo. Pro pokračování v chůzi po trase ke vchodu do budovy úřadu městské části Praha 2 z Jugoslávské ulice se na rohu budovy otočte vpravo. Jděte volným prostorem 2 metry a vyhledejte po levé straně zeď budovy. Jděte podél zdi budovy 5 metrů k místu, kde se zeď lomí doleva. Otočte se vlevo, jděte podél zdi 24 metrů k místu, kde se zeď lomí doleva. Na tomto místě je možné aktivovat digitální hlasový majáček umístěný na pravé straně dvou křídlých prosklených dveří vchodu z ulice Jugoslávská. Otočte se vlevo, jděte podél zdi 3 metry a vyhledejte před sebou zeď budovy. Otočte se vpravo, jděte podél zdi 3 metry a vyhledejte po levé straně prosklené dvoukřídlé dveře. Upozornění, na tomto místě může stát po levé straně dveří popelník, dbejte zde zvýšené opatrnosti.